jenom takhle úvodem vám řeknu, že svatý Augustín před 1580 lety řekl, že stát bez spravedlnosti není nic jiného než banda lupičů. A vy tady máte nějakou spravedlnost? No nemáte. Tak co je ten stát? Banda lupičů. A protože na to, aby tady ta banda lupičů nebyla, tak na to existují ústavní práva občanů České republiky a listina základních práv a osob, která nám ústavní práva dává, a tato vláda, která je u moci, teda ty politické strany, ta úzká skupina 60 až 80 tisíc lidí, tady s náma mává s těma 10 milionama, co žijeme pod jejich jihem. To znamená, oni si nás tady zotročili. A jelikož 17.3. na Václaváku, když už začala tato naše revoluce, ale my ji nazýváme hedvábnou změnou. A víte proč hedvábnou? Protože ta sametová změna, ta prostě byla neprůhledná. A když jsme se za ten samet podívali, tak nám bylo na zvrácení, když to řeknu slušně. Takže tato změna bude samet teda hedvábná, to znamená, že bude průhledná a uděláme si ji tak, aby ta občanská vznikající společnost byla řízená občany, přímou demokracií ze spoda, aby jsme dosáhli skutečné demokracie. A to je náš cíl. A k tomu, aby se nás porukli občané sami na Václavském náměstí 17.3. a řekli mi, ty seš nějaký chytrej, ty právníku, ty znáš nějakou zkratku, jak bychom je dostali od těch koryt. Tak jsme řekli s kolektivem právníků, takže se na to juknem. A my jsme tu zkratku našli. A teďka vás tady si seznámíme. A ano, takže teď vám ještě zaspíváme a připravte se na to, že vy občané České republiky, který tuto zkratku uslyšeli dopoledne na Václavském náměstí, začali podepisovat podpiskové listiny, které budou přílohou toho, co odezdáme nejvyššímu státnímu zástupci, tribunálu v Hágu, sekretariátu Evropské komise Barosovi do Bruselu. Dále to podáme všem starostům ve všech obcích, protože oni jsou z listiny práv, z té základní listiny práv a osob povinni s tím, když jde občan do odporu proti tomu, když mu někdo porušuje ústavní práva, toto vyhlásit mediální prostředky, a to třeba tady primátor hlavního města by měl vyhlásit v městském rozhlasu, seznámit je tam. Takže bude páchat zločiny proti lidskosti, když to roztrhá. Takže se dostane na ten samý seznam jako ty politici, vláda, prezident a politické strany. Tohle. Fašisty! A jsme růza jenom. Ano, ano, to z vás dělají. To z vás dělají. A já vám chci teďka říct, já vám, až dospívá Ziggy, já vám řeknu, jak ta zkratka vypadá. Takže poslechněme si Ziggyho, pak dostanete další informace. Listinu základních práv a svobod, taky se mrkne na úmluvu Hákskou o lidských právech, tak pak dojde k těmto závěrům. No, tak ještě, že ty právníky některý máte, který neháje jenom ty zloději, ty miliardáře. Takže teďka vám, občané, přečtu to, co podáváme my za vás. A už jsou tady na podpisovém archu napsané, kolik tam už máme podpisů od rána. To jsou normální občani, kteří slyšeli toto oznámení. A to bude přílohou
tohoto oznámení, které se předá nejvyššímu státnímu zastupiteli. A bude to 23. to je myslím pondělí, že? Musíme, když jsou v práci. Takže pondělí a tohle budou přílohy a máte možnost potom, až budete souhlasit s tím, co vám tady přečtu, tak můžete ještě ty podpisy připojit. A hlavní je, kdo to tam bude posílat, ten podatel. Takže občané, já vám říkám, že toto právo máte každý jeden jak druhý. Vy jako občan jste oprávněni to poslat sami. A on se na to musí podívat a zjistí, že tady jsou právní důvody, tak musí začít konat s policií a s dalšími orgány. Ale my už tady máme podatele a u tohoto podání je podatel 4. odboj a jako zakladatel Judr Josef Herl to budu podepisovat. Další podatel je tady SKDE, to je skutečná demokracie a to jméno, které za ní bude vystupovat, bude to podávat, kde budeme podepisovat nejen toto trestní oznámení, ale i oznamovací dopis panu Barrosovi do Bruselu a tam budou podepsaní taky, protože my přebíráme zodpovědnost za to, co tady děláme. Takže teďka si poslechněte, co jsme pro vás občané připravili, abyste věděli, co vám je porušováno a kdo vám to porušoval a jakým způsobem. Takže toto podání zní oznámení o skutečnostech nasvědčujících spáchání trestného činu v souladu s Ústavou České republiky a Listinou základních práv a svobod a příslušnými ustanoveními trestního řádu. Tímto podáváme oznámení o skutečnostech nasvědčujících spáchání trestného činu, z něhož je podezřelý inženýr Václav Klaus, prezident České republiky, členové všech vlád, představitelé, to je členové předsednictev a podobných orgánů všech politických stran a hnutí, které se podíleli na výkonu státní moci a utváření politického systému. Dále poslanci poslanecké sněmovny a senátoři Senátu parlamentu České republiky, reprezentující politické strany uvedené v předchozím bodu. Dále vedoucí úředníci a úředníci orgánů státní moci a státní správy, kteří se při výkonu svých funkcí podíleli na potlačování lidských práv a dalších činností, která je předmětem tohoto oznámení, včetně nekonání tam, kde konáno být podle platného práva mělo. Odpovědní pracovníci státem kontrolovaných médií, stojíte před těmi médií, kteří se podíleli na neobjektivní informovanosti občanů, nezřídka v zájmu jiných subjektů. A to za činnost v období počínaje měsícem lednem 1990 do současnosti. Hezky. Tak tady jste lidé slyšeli, kdo je obžalován dle Listiny základních práv a svobod. Jestli byste ještě někoho tam postrádali, máte možnost do konce zítřejšího dne, protože v pondělí to půjde na nejvyšší státní zastupitelství, poslat zde na skutečnou demokracii vaše připomínky, protože ještě do toho pondělního podání máme možnost zapracovat tam vaše připomínky. Ale musí být zásadní, jo? Ne, že jedna vám, paní vám šlápla na palec nebo to neberem. Takže to musí být porušování ústavních práv. Tak to je teďka část, která oznamuje, kdo páchá zločiny proti lidskosti. Druhá část. Podstata protispolečenského jednání těchto osob a skupin osob spočívá
přeruším se na chvilku, ty skupiny jsou tady dány proto, protože pokud jsou tyto lidská práva báchána v organizované skupině, tak je to organizovaný zločin proti lidským právům, což má vyšší trestní sazbu. A já si myslím, že takový vlády a takový politický strany to organizované skupiny jsou. Takže ať jsou trestány za organizované zločiny proti lidským právům. Proti velké skupině 10 milionů lidí, jestli může, pane doktore. Ano, takže připomínky bereme do konce neděle a zapracujeme, protože to podáváte vy, toto oznámení nejvyššímu státnímu zástupci. To je naše svatá povinnost daná nám Ústavou České republiky. A když vám je někdo porušuje, tak se to nazývá v Listině základních práv odpor. A odpor, když občan České republiky začne provádět, tak jsou všechny tyto média, tiskopisy, povinni o tom ten národ informovat a na tu hodinu D, na ten den D a hodinu H upozornit, protože jim to dává za úkol tato listina základních práv a svobod. To znamená, že my tohleto, co vám tady přečtu, rozešleme po podání na nejvyšším státním zastupitelství všem starostům měst a obcí a jim nastává povinnost seznámit ty občany, který tam bydlí, s tímto oznámením, a mají k tomu přiložit ty podpisové archy, takže vy, který jste se nemohli zúčastnit dnes na Václaváku, nebo tady při tom oznámení, protože to je podnět, a na základě podnětu musí nejvyšší státní zástupce neprodleně konat. To je z našeho ústavního práva. Takže tady nejsou žádný srandičky. To naše podání je poslední věc, kterou my tady budeme konat v této republice, potom po nás, jo, to bylo jako, ne, to bylo v tom limonádový Joe, a se mnou přichází zákon, říká čtvrtý odboj, takže, a ten zákon se musí projevit tak, že policie, státní zástupci a soudy začnou konati, protože my jsme jim ten podnět podali a my si teďka půjdeme domů na kafíčko a pracovat budou oni, protože my je za to platíme a ne málo. Takže a pokud nebudou konat, tak jsou takoví zločinci, jako na který to podáváme. Takže já budu radši pokračovat, že to se dost... Už jsi mluvil ráno.